další šupák. No. A tady jsem to vykradl ze zlata. Zlatý bloky. Jele, další minecart. Tam máme dobrýho. To je docela pěkný. Nice. Takhle, kdyby to bylo s diamantama, tak jsem bohatý. Vidím si tu torčku. Je. Yeah. Jo, slyším tady pavouky. Kde seš, šupáku? Pode mnou bude asi spawner. Jo, to bude ono, jak já jsem říkal minule. Nějak trošku dropuji FPSka. O, to je překvapení, ojoj. Tak na tu páčku asi bych neměl sahat. Pať. Jsem otrávený. Au, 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 au. No, není dobrý. Pojď ty. Já nejsem zabiják monster. To pěkně začíná teda. Já tady zdechnu, že jo? Já se k ním nemůžu dostat. A odpálit to nechci. Oh, už to snad je dobrý. Tadle to musím přerušit, nebo by to bouchlo. TNTčko se mi hodí. Mankár s bombou. Ty vole, tady je další! Já už vím, co to je! Pojď, pojď, pojď! Tak. Já jdu odsaď, páni a dámy, já se jdu vyskladnit. A pak se sem vrátím. Počkat, já bych nemusel vlastně ani odsaď, ale nemám dostatek jídla. To je dungeon nějaký. Dobře. Takže se na to trošku přichystám. No, dostal jsem pěkně. Tak, nějaký torčky, to je jasný. Tak, hop. Jeden stůl. Tak, co dělám? Jednu pec. Čup. To tady je podle mě zbytečný. Tak, cool. Jdeme vypejkat bednu. Tak. Kdybych náhodou zkepnul, tak abych se sem mohl vrátit. Krumpáč poškozený, sekírku. Jednu si nechám při sobě. Na ten krumpáč taky radši dám semka. Vlnu. Možná backpack bych si mohl udělat, jo. To je docela slušný. Jedničko, semka. Ne, počkej, to by byla blbost. Tak. To si mi to mezi tím může vypejkat. Ta cesta je jakoby domů, cesta do toho dungeonu, fajn. Jdem na to. Koukejte, jak je to ještě hluboký, tamhle je další minecart, tam se ještě dole nebyl. To je jako dost mega. Tak jo. Tudy, tudy, jo, tudy. Tady to osvítím trošku, jakože tam zatím nejdu. Tak. Tak mám torči ještě dost, takže... Fuck! Jsem zapomněl. Ježkovi oči, ale stejně tohle mě zajímá. Ohoho.
Nice, tohle si tady zatím nechám. Spacák jsem si udělal, schválně, jestli je noc. Jo. Musím takhle obcházet. Já se bojím, tamhle je další spawner. Wow. Tady budu... O, já mám gold, ech gold. Tady je knihovna, musím být velmi opatrný. Nevím, co mi... A! Už vím, co mě tady čeká, tak pojď. Mystický šupák. A je jich tady. Tak pojďte, kluci. Oni po mně nepojdou, když jsem dal. No to je pecka. No pojď, já tě potřebuji namákat. Je, že já jsem si tam nedal tu palici. No, fuck off! Ty vole, já se ještě ubližím. Tady se můžu vyspat. Efficiency 2. Super. No tohle musím vylutit. Ty krásu vás tu je, hoši. Já se tam bojím. S tím nemám zkušenost. Jde potřebuji plejsnout torčku. Oni asi nemůžou přes ten řetěz, což by bylo na jednu stranu dobrý. To zkusím uvidím. Oni se pořád spawnují, ale... Nemůžou přes řetěz, to je dobře. Super. Ale já musím ten řetěz určitě rozbit. Dřív to vyčistím. Který měl 10. Pozor, oni zapalujou. OK. Ježiš Maria. Ty vole, honem jes. Já nemůžu jíst. Ty vole, to jsou nějaký pekelníci, ne? Protekce! Tak to je pecka. To měním. Nedrilla right, kdyby se mi nelagovalo menu. Dokonce dva? Ty jo, já si můžu upgradenout, snad ne. Ne, na to myslím si být tři. Tak sláva, nazdar výletu, mám diamanty, už jsme tu. A na vylepšení na Netherite. Ale nevím. Ohoho, zlatý dům. No tak to já jsem spokojený, nemusím nic snad ani těžit, tě, když to tady předejchám. Já je musím ale vymydlit, ještě jich tam pár je, jo. Kolik má to, ta palice? 2,5 a meč má... DPI... Tohle má, meč má víc, no. Ty krása. Dobře, zdupadaj kosti minimálně. Tak pojď, ještě jeden. A je po meči. Nice. Dá se to prolíst? Já to neprolezu, že? To musím zničit, ty jo. Tak jo, no. OK. Ale musím vyrábět řetězy. Zajistím spawner. Jeden poražen. Ale horší je to s jídlem. Tak, spawner zajištěn. Zvědavej, co mě tady ještě to má ještě Ježkovi oči, no, tak to příště budu prozkoumávat celý dungeon, to je jako... Oh, do prčic, pojď, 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 pojď. Já tu nechci skápnout. Já ho nedám. Ne! Já jsem to říkal. Tak jo. Mám. Co mám všechno? Mending. Mending.
Silk Touch, jsem si ani nevšiml, další mending. Taky tady to se taky opravuje. A dolů se mi nechce, tady je teďka schodiště, no ty krásy. Tak. Já s váma snad vyčurám, hoši. Tyhle jeden mě zapálil. A zbytek takových dobrých věcí mě schořilo. Pojď. Ah, přespawnuje. Já tam nejdu. Potřeboval mi nějaký protection, je lepší. Ale zase tam může být další chodba, nebo jako na spaní. O, to je lukostřelci, no ne, ne, postivci, takový, ne, ne, ne. Tak já se jdu podívat teda sem, když už nedáte. Dobrý, tady nic není. Jo, ty jsou nade mnou. Bůh ví, jestli mě pomůže klasický štít, jo. Hele, bedna. O, další místnost. Super. Tak, co máme za dárky? Diamond Pickaxe Cursed of Vanisher. Já si to snad hodím do češtiny, ty jo. Fire Protection, no, to jsem si přál. To je dost. Další je tu co? Kolik mám ještě torček? OK. A to snad ani všechno nepoberu. No tak, pojď sem. Protection 3. Ty krásu. Helma. Protection 2. Já už to nemám kam dávat. Tohle vyhodím. Nevím, proč se zalagovalo menu. To je ten podobnej. Co ještě bych tam hodil? TNTčka, ty tady nechám, tohle tady nechám a tohle tady nechám. Tak ještě tu je jeden. Projektil 4. Pecka. Silk Touch, taky beru. Chlup. Ne, takhle ne. Takhle, tak. Tohle tu nechám, tohle tu nechám. Tak. Musím se podívat, co je dál ještě. Je. Fortune 3. Knihovny bych rád pobral taky, ty si mě hodí. Já si to udělám. Fire Protection 3. Magic. Kouzelná protekce 4, jasně, redukuje poškození proti kouzelníkům, nebo tak nějak by to mělo být. No. Protection 1, už to fakt nevezmu. Já tohle si přehodím sem. Mending, další mending. No, ten. Nic není, to už jsem vybral. Silk Touch. A to jsem ještě nebyl k páni a dámy těžit, jo. Chunblade, Chestplate, jo. To je poslední, co asi vezmu. Tak, tyčky tu nechám taky, ať mám ještě místo. Fortune 2. Efficient Speed, tyve. Rychlé kopání. Jo, ale kam s tím? Co s tím? Že jo, můžu se najíst? Nemůžu se najíst. Nemůžu se najíst. To je, co tady je? Mending. Tak mending tady nechám, goldy to nenechám rozhodně. Ale můžu si dát jablka. Tak. Já mám v podstatě. Vezmu, kolik mám, 5 diamantů a mám krumpáče, takže se podívám, jestli si nebudu moc dneska ještě udělat mining turtle. Co tomu potřebuju? Turtle. Jo, to budu potřebovat udělat počítač nejdřív, což udělám, což není problém. No já dneska budu mít snad turtle.
Tak, co dál? Kdo se vybral? Ale efficient zpětku tady nenechám, teda. Tak. Všecko? A vzhůru domů? Natěžíme, vytěžíme a jedem. Jo, tak to byl úspěšný lov. Teda skoro, už na ten jeden dead. Jsem se budu muset vydat asi jindy. Já to nejdřív radši půjdu uklidit. Tam dole nic nebylo. No a tohle nevezmu. Vezmu. Lapis by se hodil taky, ale ten... se sem můžu dostat potom. Tak a ještě jsem chtěl tady to vybrat. Tady byly taky dia. Big gold. Řetěz teda hold tady zůstane. Můžu vzít netherite. Right. Bloky. Co ještě? No vyhodím. Já jsem si pěkně vydělal. Teda až na ten chestplate, který jsem ztratil po tom boji, protože to spálili. Tak, to by bylo. Hlavu bych si vzal domů, vystavil bych si to, ale... A tady je ještě další dungeon. Tak tam bude další. Tak. No a pro tohle si hold musím přijít za chvíli. Jentička ty si nechám, tohle si vezmu. Vlna tohle. Tak. Vzhůru domů. Do prčic! Můžeme osvítit. Slyším pavouky, to není dobré. Jo, nechci potkat, teďka zrovna se mi to nehodí. Koliká ta 20. úroveň? What the f... Ty vole, jsem se vylekal. Tak, kde je ta díra? Tady. Ne? Jo. To je, neděste mě tam, hoši. Dobře, tak si udělám cestu takhle. O, další chodba. Co vyhodit na chvíli, abych to mohl udělat? Torčky. Kurňa, nestrašně. Jde mi z toho husy na kolem. Jo, tady je ten spawner. To je ten první. Ty vole, pavouku. Že bych to přeběh. To vlastně nepřeběh, já bydlím tady. Směrovky. Super. Tak jdeme domů. Štěstí to nemám zas tak daleko. Tohle se mi nelíbí. To je tady dost železa. Tak.
Kam dáme tyhle ty věci? Já mám ještě chleba, tohle budu muset přemíst. Dám si všechno si sem. Takže ke mně. Chleba. To je písek, to je. Zlaté bloky. Diamanty. Krumpáče. Tak. A na batoh tenž by se fakt jako brutálně hodil. Protection magic. Kouzelná. To si spíš vezmu tohle. No to je scrap, nebo jak to je. OK. Teďka řešit nebudu. To dám sem. Co dalšího? Železo. By mělo být. Tady. Tak. Dal i spacák. Jo, já hledal spacák, no jo. A helmu jsem dám taky. Teď se to neplete, jdu dodělat ty schody dolů. No, takhle. Jasně, se mi teďka otoč. A po druhý. No, tohle by ušlo, ještě to teda skopnu. Paráda. Takže to nebyla brána, ale je to dungeon. A pěkně, hele. Nenecháš mě položit schody, že ne? Pěkně ostrý.